Tak pojď, jak ti říkají. Anička. A pane prezidentu, vy jste jako něco král? Chlapče, já jsem jenom prezident. No, děti, pojďme si dát čaj. A můžete si vybrat ze spousty vynikajících příchutí. Je, to je ten čaj, na který děláte reklamu. Tak to jste si mě asi s někým spletli. Já bych reklamu v životě nedělal. Tým. Čaj, který Češi milují. Od Aquily.